Bude existovat jen buď a nebo. Buď žádná válka, nebo jen nová válka světová. Kdo dnes překročí hranice, podpálí tím celý svět. Národní demokrat Ježek zdůraznil nutnost zachovat spojenectví s Ruskem, i když zesnulý vůdce této strany Kramář se svého času proti podobné orientaci důrazně stavěl. Představitel slovenských katolíků dr. Sokol zdůraznil, že jeho strana je sice v opozici k vládě, ale nikoli v opozici ke státu. Tato debata tedy dala zapravdu těm, kdož už léta hájí přesvědčení, že mladý, přičinlivý a nadaný československý národ je připraven a rozhodnout upřednostnit nejtěžší oběť statků i krve, to už dneska neříkáme, před kapitulací před vnější hrozbou. Na čtvrteční schůzi vzala poslanecká sněmovna proti hlasům sudetoněmecké strany a komunistické strany prohlášení doktora Hodži na vědomí demonstrativním potleskem a znovu tak slavnostně potvrdila, že čeští a němečtí republikáni jsou otevřeni míru a připraveni k obraně.